Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady pořad s poslancem SPD Jiřím Kobzou a já volám pana Kobzu, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. V první řadě dotaz od Soni. Pane poslanče, Soně tvrdí, že si myslíte, že vy, poslanci, máte imunitu a jak je možné, že ta imunita nefunguje na chřipku? No, víte, nic není dokonalého. Ještě máme hodně co zlepšovat. Takže... A jak jste viděl, nejenom, že nefunguje na chřipku, ale taky třeba například na spalničky. Na spalničky taky ne, to je další taková věc. Vy tam máte nějaký bacil spalniček a vy tam teďka dostanete spalničky, snad ne? No to já nevím, právě doufám, že ne, ale byl z toho docela poplach velký. Byl, no, je to divný. Biologický útok na poslance, to není žádná sranda. No to není, to je nebezpečné, to se může brát jako sabotáž. No, a nebo jako přímo agrese. Ano, státní. Tak, půjdeme teda k vážným věcem. Vy jste byl v minulých dnech zase na pravidelné schůzce ve Štrasburku na Radě Evropy, říkám to dobře, nebo jak se to tam jmenuje? Ano, Rada Evropy. Posledně, když jsme se tady spolu bavili, já jenom pro naše posluchače, pan poslanec Jiří Kobza je postižen chřipkou, ta epidemie se nevyhýbá, jak vidíme, ani poslancům, a proto dnes tady nepovídáme si ve studiu, ale po Skypeu, tak jenom pro vás, vážení přátelé, informace. Tak posledně jsme se, pane poslanče, bavili o tom, že v podstatě ti lidé v téhle Evropě vůbec nevědí, co se v té Evropě děje, že jsou v bublině. Už trošičku jste je tam vyškolil? No, dá se říct, že moje činnost za ten rok a něco, to znamená, bylo to páté zasedání, kterého jsem se účastnil, tak už začíná přinášet jistá témata, o kterých se předtím nediskutovalo, protože například probíhala bouřlivá diskuze na téma, jestli šaria je kompatibilní s demokratickými hodnotami či nikoli. Ano. Protože to bylo iniciované tím, že řada států, kteří jsou signatáři Káhirské deklarace z roku 90, ano, která vlastně té konference států, islámské konference, a určila, že prostě šaria je nade všechno, tak současně jsou signatáři Všeobecné deklarace lidských práv. Jo, takže to jsou dvě, které odporují. Takže ta diskuze na to téma byla celkem zajímavá. Samozřejmě zase diskuze byla i na výboru pro migraci, kterého jsem členem. Tam také bylo několik zajímavých zážitků. Já se začínám domnívat, že mě tam považují ti starou sedlíci v uvozovkách poslanci za nějaký podvratný živel, protože vždycky tam přináším nějaké názory, které nejsou úplně kompatibilní s tím liberálním pohledem těch ultrasocialistů, vlastně, kteří tam převážně jsou. Jasný. Ale vzhledem k tomu, že Rada Evropy je vlastně poradní orgán, který chrlí stovky různých deklarací, které mají za úkol posloužit jako vodítko exekutivě nebo tematicky radit exekutivě, tak je to docela důležité. Jinak hlavní naše činnost byla, že jsme s kolegy z AFD, FPE, Ligy severu, původně teda, a dalšími založili další frakci takových těch vlasteneckých stran. A zatím registrace této frakce byla prezidiem Evropské rady, teda Rady Evropy, pozastavena, protože údajně tyto strany nevyznávají dostatečně proevropský názor. Aspoň pokud se dá věřit Wiener Zeitung. To znamená, já tomu teď, pane poslanče, nerozumím. Tak jestliže se řádně zvolení lidé, kteří tam, nebo delegovaní lidé do té Rady Evropy, tak pokud si chtějí založit nějakou frakci,
tak přece nemusí, aspoň já se tak domnívám, nemusí mít nějaké pověření nebo benevolenci nebo souhlas. To prověření spíš. Prověření, no, to vám to chtějí, můžou zakázat, nebo jak si to představujou, jak to vůbec vypadá? No, já jako jsem v tom poprvně, takže taky se nestačím divit, ale pobavilo mě, že třeba když se člověk chce stát eurokomisařem, tak jedna ze základních podmínek, že to musí být člověk, který je naprosto přesvědčený o správnosti evropských názorů. Prosím vás, to je v nějakých těch legislativních normách té Evropské komise nebo Evropské unie? Já nevím ani podle čeho to měří, jo, prosím vás. Ale připomíná mi to taky, že když se chtěl někdo stát poslancem Národní fronty, tak musel mít taky ty správný názory, že jo? No ano, tady to tam bylo, ano. Jenže já jsem si myslel, že tohle to není totalita, aspoň je to tak deklarované, ale je to demokratické společenství a to znamená, že teď je tady závažný problém, pane poslanče. Co když, to teďka vycházím z toho, co říkal Tomio Okamura, co říkal Matteo Salvini, a ti tvrdí jednu věc, že je potřeba, aby se dostalo, a já to tady deklaruju na Svobodném rádiu velice často, co nejvíce národnostně cítících europoslanců, kteří potom budou volit Evropskou komisi, ty komisaře. Jo, ale to jsme u sousedů, to jsme vedle v Evropském parlamentu. Jo, Rada Evropy je plenární zasedání vlastně parlamentních delegací, ano, které byly zvoleny jako do národních parlamentů ve svých zemích. Ano. Když to Evropský parlament, ten má aspoň tu moc, i když nemá vlastní legislativní nebo zákonodárnou pravomoc, ale může aspoň odmítnout nebo zastavit některé direktivy, které posílá Evropská komise a samozřejmě účastní se volby eurokomisařů. Tak, a vy jste mluvil o eurokomisařích, a to jsou zase jiní komisaři? Ne, já jsem o tom mluvil v souvislosti s tím, že nám v Radě Evropy pozastavili vlastně registraci naší frakce s tím, že údajně nevyznáváme ty správné evropské názory. A když jsem se pozastavil, tak jsem říkal, že například pro volbu eurokomisaře toto je základní vstupní kritérium. Pro volbu? Aby vůbec někdo připuštěn do té volby. Tak, aby vůbec pustili někoho. To znamená například já nemám šanci stát se eurokomisařem, protože moje názory jsou všeobecně známé. I kdybyste byl takhle, a ti eurokomisaři nemusí být zvoleni do toho Evropského parlamentu. Já se omlouvám, ale já ty evropskou legislativu tak dokonale neznám. Protože co já vím, tak paní Jourová byla nejdříve zvolena do europarlamentu, a pak byl návrh České republiky za Českou republiku jako eurokomisařku a ta byla odsouhlasena. Ano, tak. No, byla odsouhlasena, ale po nějakém takzvaném grilování europarlamentu a v nějakých komisích, kde právě prověřovali, jestli má ty správný názory. Tak. Kde musela prohlašovat, že jako je sice Češka, ale je Evropanka, má názory prostě evropský a považuje Evropu za svoji vlast a ne Čechy a něco všechno. Takže teď se vás, pane Kobzo, zeptám. Konec konců, můžeme si vzpomenout na nedávné prohlášení Piráta Peksy v parlamentu, kdy prohlásil, že se necítí být Čechem, ale Evropanem. Ano, to řekla paní Jourová taky. Ta řekla, že ona nemůže, prostě se jí ptali novináři, jestli prosazuje zájmy České republiky, tak ona říká, já v první řadě jsem povinna prosazovat zájmy Evropské unie a nikoli v České republiky. Ano, to přesně odpovídá. Tak a teď se vás, pane poslanče, zeptám. Je vůbec šance, protože když budou eurovolby, u nás budou, myslím, že 24. května, tak bylo by zvoleno napříč Evropskou unií hodně poslanců těch národních vlasteneckých stran a oni by chtěli změnit eurokomisaře, protože se budou volit noví komisaři, včetně předsedy. Mají vůbec šanci prosadit, když to říkáte, že to tam musí být proevropský, prosadit někoho rozumného a ne takového tajtrlíka, jako je Juncker?
No, tak pan Juncker je skutečně figurka, ale já si myslím, že ta šance je, protože i když třeba ty v uvozovkách extremistické, radikální a já nevím, jaké všechny strany se spojí dohromady, tak mají šanci ještě vytvořit koalici, řekl bych, s těmi umírněnějšími vlastenecky cítícími stranami. Víte, že třeba Fidesz vlastně patří do frakce lidovců. Ano, ano, ale... A potom samozřejmě už bychom dali dohromady jednak blokační třetinu a jednak už by bylo možnost do značné míry změnit směřování Evropské unie tím, že prostě té Evropské komisi by neprošlo všechno, co si vymyslí. A oni tak, teďko si taky všimněte, že v řadě informací, které dostáváme, a já mám vždycky talent si vytáhnout nějakou takovou podobnou, už třeba jsou přímo, nechci říct direktivy, protože to je jenom instrukce, ale doporučení, co všechno se má ještě vyřešit do voleb. No, oni pospíchají. Prostě vědějí, že jim teče do bod, že ten Titanic prostě se potápí, tak ještě se snažej, mně to přijde udělat maximum škody, jo, než půjdou tamtud. Ano. Teď se tam ještě se vrátím k té volbě, to mě velice zajímá k těch eurokomisařů, protože co víme přesně, přece dobře, že Evropskou unii hýbá Evropská komise. Takže, vemte si modelový případ. Polovina, já nevím, kde tam je, kolik jich tam je, 488, nebo kolik těch europoslanců je? 700, nějakých 20. Nebo dokonce 700. Takže dejme tomu, že plnou polovinu z nich, říkám modelový případ, hypoteticky, polovina z nich bude europoslanci těch národoveckých vlasteneckých stran. A oni budou chtít prosadit do čela této Evropské komise a teďka zase střelím od boku například Matea Salviniho. A podle toho, co jste říkal, tak on by nemohl být předsedou Evropské komise, protože on má výhrady. Ale to je... No, ono je to, jak říkala moje maminka, blahé paměti, ono je to fráglich, protože v momentě, kdy v tom europarlamentu bude většina lidí s obyčejným rozumem a budou nahlížet na věci logikou věci, tak si myslím, že by to mohlo projít. Je to otázka té většiny v europarlamentu. Právě, to se jedná o tu otázku, ano. Aby tam měli většinu tyhle ty lidi. Takže... Bude to na každý pár boj, protože podívejte se, já bych to přirovnal k Americe, otázce prezidenta Trumpa, kdy vlastně jeho snahy po změny narážejí prostě na tu obrovskou byrokracii, která je o ty dvě patra pod ním, tři patra pod ním a vlastně dělá všechno pro to, aby mu to zarazilo, aby mu to znemožnilo. Ano, oni totiž ta byrokracie, jak jste říkal, ty tři patra pod ním, tak ty jsou plně poplatní tomu Deep State, že jo? Ty té bažině. A ta je proti Trumpovi, to je celkem jasné. A tady v té Evropě to bude to tež. Další taková otázka, která teď přejdeme k té politice. Pane Kapale, představa, že se někdo po 40 letech absolutní vlády téměř vzdá moci bez boje, je naprosto naivní. To jako nikdo neříká, prezident Trump to má velice, velice těžké. Je to nakonec vidět, že musel se třeba se Stevem Bannonem rozloučit po ohromném nátlaku. Zase na druhou stranu teď se zbavil generála Mattise nebo toho ministra obrany, takže je tam zase další takový nasazený. Má to těžké, já o tom vím. Ale na druhou stranu, teď bych se vrátil do té geopolitiky, protože vy se v tom pohybujete. Dneska jsem četl, že česká vláda uznala za prezidenta Venezuely člověka Guaidó, který nebyl zvolen. Prosím vás, kde to jsme? Jsou státy, které uznali řádně zvoleného Maduro. Já bych vám to řekl, pane Kapale, ale obávám se, že se to nedá vysílat. Ale tady se říká věci tak, jak jsou rovně. No, tak kdo, já jsem tady... Když jsem to četl na netu, a tak jsem říkal, prostě já mám chřipku, mně se to zdá, to není možný, prosím vás, jako aby jako jsme určovali, kdo bude a nebude
prezidentem nějaký zemi na druhém konci země koule. Omlouvám se. To je ta chřipka, ano. To bylo, prosím, off record. Ale jako to, je to strašný a teď si uvědomte jednu věc. Jako Petříček, ministr Petříček, která tak přijel z Ukrajiny, ano. Kde jedna s Porošenkem, já se omlouvám, kde jedna s Porošenkem o tom, že otázku banderovců budeme řešit společně jako s nima, tak já nevím, jakým způsobem by tuto otázku chtěl řešit. Možná, že to chce řešit tak, že pokud Ukrajinci uznali banderovce za veterány, to znamená za regulární součást jejich armády, takže ti pozůstalí tady po těch 350 naprosto bestiálně zavražděných lidech by měli dostat nějaký odškodnění. Nebo co jiného na tom chce řešit? Já nevím, já... Pokud vím, tak pořád platí v České republice zákony a jeden z těch zákonů říká, že jsou trestné propagování stran a hnutí propagujících násilí a jedním z nich teda je samozřejmě nacismus a fašismus a obě dvě tyto normy splňovali banderovci. Takže pan Petříček podle mého názoru porušuje zákony této země. Jak je to možné? No, to bych taky rád věděl. A mě spíš napadá jiná otázka, že KDU zase na druhou stranu se bratřilo s Landsmannschaftem. No, to je to... Takže možná za chvíli se dočkáme toho, že Werwolfové budou uznaní jako veteráni váleční a dostanou důchod. Nebo já nevím, jejich pozůstalí dostanou nějaký důchod. A teď je ještě zpátky k té Venezuele. No. Že Venezueli, tak já to považuji za další ostudu rozměru Kosova. Ano, to je přesně ono, Kosovo bylo totéž. Česká republika, už jsem to říkal minulou hodinu, byla první, která ji mezinárodně uznala, pan ministr Schwarzenberg tenkrát. Tak ten uznal jako první ministr zahraničí nezávislost republiky Kosovo, aniž by proběhlo referendum, bylo to nezákonné. A tady totéž jsme prohlásili, ale co se mě lidi ptají? Toto usnesení vlády nepodléhá usnesení sněmovny. Vláda se o tomto nemusí se sněmovnou bavit, protože to byla jedna z otázek na minulý pořad a já jsem říkal, že se vás zeptám. Takže toto se neprojednává přeci. Já nejsem legislativec, tak musím se přiznat, že tuto odpověď nevím. No ale... Ale předpokládám, že by to mělo být minimálně... předmětem interpelace. Já taky nejsem legislativec, ale pokud vím, tak sněmovna rozhoduje o zákonech České republice, ale nikoliv o vyjádření podpory nebo nepodpory vlády České republiky. A tady jsme právě u toho, že vláda, která je ve složení, jakém je, tak tedy ze stranou, kterou nikdo nechtěl, ČSSD, tak v podstatě dneska hýbá zahraniční politikou. Pane poslanče, není to, myslíte si, že by se v té poslanecké sněmovně nenašlo dostatek rozumných poslanců, kteří by viděli, kam to směřuje Česká republika, abychom tu vládu, ale především sociální demokracii dostali mimo hru, jako my občané, kteří jsme je nevolili? Pane Kapale, já jsem přesvědčen, že jediná věc, která může přinést nějakou změnu, jsou evropské volby. Pakliže lidi přijdou volit, budou volit vlastenecké strany, budou volit lidi, o kterých budou vědět, jaké mají názory a proč je volí a přijde jich volit dostatek, tak je šance na změnu. A možná se to odrazí potom i na vládě jako takové. Ale bez toho, že by došlo k zásadním změnám v Evropské unii, já to vidím jako málo nadějné. Já jsem četl taky dneska, že teďka nevím, kdo to tam psal, že se slyšel názor, že bychom měli nebo mohli jako Česká republika zrušit ministerstvo zahraničí a místo toho jenom papouškovat to, co dostaneme v té zahraniční politice nařízeno z Bruselu. A podle chování pana Petříčka tomu to taky jako odpovídá. Zeptám se vás, jak se SPD staví k tomu, že zatímco prezident Zeman razantně odmítl jmenovat do funkce ministra zahraničí Pocheho,
tak tam podepsal jmenování člověka, který taky nikdy nebyl nikam zvolen, nikdo ho neznal, který je snad ještě horší, protože to je ještě větší nýmand. No, jeho původní a jediná kvalifikace je, že byl asistentem europoslance Pocheho. Přesně. A nechápele pro nás je přítomnost ČSSD ve vládě naprosto nepřijatelná. To tam to otevřeně na rovinu. Pro nás jako občany taky, protože, a zeptám se jinak, jak se, určitě jste ve styku s poslanci hnutí ANO, když jste ve sněmovně, určitě se s nima bavíte. Jak oni se dívají na to, co tady teďka, jak tady řádí v té mezinárodní zahraniční politice ČSSD od pana Hamáčka počínaje a konče panem Petříčkem a jeho řídící jednotkou Pochem? No, opravdě řečeno, my s nima zase nějaké vyloženě úzké osobní kontakty nemáme, aspoň já ne teda. Mm-hmm. Takže tomu asi vám nevyhovím. Dobře, tak se zvám na jinou věc, která by nás teda zajímala, co se týče. Česká republika podepsala, a opět v tom hraje roli Petříček, globální pakt o uprchlících. Nepodepsali jsme globální pakt o migraci, ale ono je to totéž. Projednávalo se už ve sněmovně, aspoň pokud máte povědomí, protože vím, že tam často nebýváte, když jste v tom ve Štrasburku, tak projednávalo se už, nebo interpeloval někdo premiéra, vládu, ministra zahraničí, co by to, nebo co to všechno pro nás bude znamenat, když v tom paktu se asi 24krát opakuje slovo, že se signatáři zavazují. Takže keci o tom, že to není... Dobrovolný závazek. Ne? Jak mě vysvětlil Petříček, když jsem se optal. Ano. Že to je všechno dobrovolné a není tam nic povinného, jo? Takže je to všechno dobrovolný. A tím pádem v podstatě je to nás to k ničemu nenutí, nezavazuje a jede se dál močálem černý podal bílých skal. Jenomže ta architektura těchto závazků, nezávazků je asi taková, že v podstatě potom vždycky se stane ten moment, jako, že dobře je to nezávazný, ale přihlásili jste se k tomu, tak koukejte jednat podle toho. No právě, proč by tam jinak bylo napsáno, že se signatáři, kdo to tady pozavazují. No, se zavazují, že zajistí, že ano, provedou. Ano. Máte povědomí o tom, slyšel jsem informaci, že se tady do půl roku mají, už se chystají nějaké direktivy, nějaké prováděcí vyhlášky tohoto paktu o globálního, o uprchlících, které by vyloženě se dotýkaly počtu migrantů tady u nás, protože co si budeme povídat, tady jich máme spoustu, aniž by o tom kdokoliv věděl, jako myslím z oficiálních míst. Nemám povědomí o tom a nevím, že by se něco takového chystalo. To samozřejmě otázka exekutivy, to nejde vůbec přes sněmovnu. To je otázka vlády a ministerstev, ale zachytil jsem takovou zajímavou zprávu. K nám bylo vypovězeno asi 6 tisíc nelegálních migrantů a nikdo nám nikdy neřekl, kde vlastně jsou. Od nás bylo vypovězeno 6 tisíc migrantů? Ne, k nám. K nám. Od kým vypovězeno bylo? No z Německa, německou vládou. Ale německými úřady přesně řeči. Přesně tak, německými úřady. To znamená, že tady u nás někde jsou tady vidět, co si budeme povídat. Ale teď mi řekněte, jak se díváte na jednu věc. Já jsem se dozvěděl od policejního experta, že i když policie třeba v Praze vidí evidentně člověka na ulici, černocha třeba, tak ona ho bez příčiny nesmí perlustrovat. Takže my, jako policie, nemá vůbec ponětí, kdo se na těch ulicích pohybuje. Máme tady gengy nigerijských prodavačů drog na Václaváku a tam se s nima bavějí ty policie těch s kamarádama a nikdo neví, jaký mají pouvoir tady být tyhle lidi. No, tak samozřejmě tady spousta lidí, kteří se sem dostali přes falešné sňatky, přes sjednocování rodin a podobné fígle. Ale fakt je, že konkrétně do té situace na Václavském náměstí jsme rili další dobu, až tam konečně potom proběhl nějaký zátah. Psali v novinách, že tam zadrželi asi 80 prodavačů drog.
což je docela zajímavý na jednom místě v jeden moment, jo. Ale jestli je zadrželi, nebo jenom zapsali a propustili, nebo co s nima bylo dál, to už samozřejmě policie nezdělila. Jasně, to už policie nezděluje. Dál, co říkáte tomu, že tady se u té policie zatajují ti útočníci. Teď se stal případ, teď v současné době, že byl pobodaný v parku 17-letý v Olomouci, 17-letý kluk, a na Facebooku se objevili, a nevím prosím pěkně, jestli to není fake nebo hoax, ale objevily se tam informace o tom, že původně to bylo oznámeno, že to byli ti oznamovatelé, kteří tu policii volali, že to byli arabský nebo podivně mluvící cizinci. A policie řekla, že to nebude v podstatě, že to nebude ventilovat. Oni řekli, že tam byl spáchán trestný čin, ale nic víc neřekli. Tak co říkáte tomu, že nám vůbec neříkají, kdo... Z zákona, dokud probíhá vyšetřování, tak nesmí pouštět žádné informace. To je v pořádku. Takový je zákon. Že ale... to byli třeba opravdu ti muslimové, kteří tam studují a jsou tam agresivní, a to je známé. Ale fakt je, že v Olomouci už jeden takový konflikt byl před nějakou dobou, který byl hodně medializovaný, že tam arabští studenti nějakým způsobem pokřikovali, že to tady převezmou a že všechny podřežou a podobně. Ano, ano, ano. Ale to je rok a půl, dva roky zpátky. Od té doby nevím, jestli tam něco odehrálo nebo neodehrálo, takže těžko říct. Další věc, která mě teď by zajímala, a zase vycházím z telefonátu posluchače z minulého pořadu. SPD se velice angažovalo již v minulé sněmovně, tam jste pravda nebyl, kvůli litiu. Když tady byl posledně Tomio Okamura, tak jsme se o tom bavili a on říkal, že se zeptá na to, jak pokračuje litium, nebo kauza litium. V současné době jsem se dočetl, že to memorandum, o kterém vláda ČSSD tvrdila, že pan Havlíček to podepsal jako nezávazné, takže v podstatě, kdybychom na to nepřistoupili, takže bychom byli pod arbitráží a platili šílené peníze. Takže máte, pane poslanče, nějaké povědomí o tom, jak kauza litium pokračuje? No, zachytil jsem v médiích zprávu o tom, že ten European Metals Holding nějakým způsobem pokračuje, nepokračuje, a teďko, že jim začíná končit lhůta vlastně na ta těžební práva nebo přednostní těžební práva, protože firma, která má povolení na průzkum, tak má přednostní právo získat těžební licenci. No a tam je problém jiný, že jo? Tam víte, že EMH se přestěhovalo z Austrálie do Čech a vlastně tady koupili firmu Geomet, která tato práva vlastnila. Takže de facto je tady česká firma, která na českém území chce provádět důlní činnost. Ale ovládaná právě Austrálie. Ovládaná zvenčí, ovládaná, řekl bych, podivnou společností, která v životě nekopla, aspoň pokud se dá věřit informacím běžně dostupným, a která slouží jako víceméně taková schránková firma. A další věc je ta, že na základě Havlíčkova memoranda oni okamžitě v Austrálii se na základě toho prohlásili za majitele českého litia a kotovali na burze akcie, které začaly upisovat investorů. No a teď je otázka, protože máme s Austrálií smlouvu o ochraně investic. V momentě, kdy něco půjde špatně, tak ti investoři se budou hojit na základě té smlouvy na českém státu. Ano, to je pravda. A teď, jsou různá, teď se nabízejí různé scénáře. Nabízí se scénář, že firma rozjede těžbu, bude vydělávat a peníze potečou do zahraničí, včetně litia. Druhý scénář, tam tady bude vytěžený kopec, zničené životní prostředí. Ne. Druhý scénář je, že ani nekopne, jenom prostě zbalí peníze a zmizí někam na Kajmanské ostrovy a už o nich nikdo nikdy neuslyší. A podvedení investoři se budou hojit
na nás. To znamená, zase to zaplatí daňový poplatník. To je otázka, že může jít také o čistě burzovní podvod, anebo může jít o snahu vyšroubovat cenu akcií a pak prostě je prodat a vydělat prostě spekulací. Ale ono se toho týká další informace. Na Moravě se staví snad už, nebo postavená je to, nejsem si jistý, veliká továrna na výrobu litiových baterií. Je to s ohledem, je to podle patentů nějakého Čecha a je to přesně v intencích současného směřování nebo snahy Evropské komise zničit automobilový průmysl vyrábějící výbušné nebo vznětové motory a přechod na elektromotory. A právě tam se počítá, jsou to litiové baterky, tak se počítá s tím litiem. Myslíte si, že ty zisky by zůstaly u nás v republice, a nebo by to bylo podle memoranda, kde se Havlíček a česká vláda, český stát zavázal, že ta firma australská nám musí nechat z toho výtěžku jenom 3% zisku? No, víte, zábavné je, když člověk čte občas nějaké ty PR-ové články o tom, jak je to litium vlastně levný a nikdo ho nechce a kolik je ho na světě v různých ložiscích. Jo. A na druhé stránce stejných novin se dočtete o instrukci o elektromobilitě a o tom, že od roku 2025 vlastně mají být všechny auta na elektřinu. Jo. Takže tam je celkem jasný, že z nás tady někdo dělá pitomce. No a fakt je ten, že litium bude sloužit k ukládání energie, ať už do mobilních telefonů, do autobaterií nebo do těch zdrojových baterií pro pohyb aut, až po velké baterie, které budou sloužit k uložení energie ve větším měřítku. To znamená, v momentě, kdy prostě výroba energie je větší, tak bude možné do těch baterií tu nadbytečnou nespotřebovanou energii uložit a potom zase někdy vytáhnout. Ano, litium má obrovské možnosti nejenom v energetice, ale taky ve vojenském průmyslu, v leteckém, kosmickém. Litium bude opravdu žádaný kov, já jsem o tom hluboce přesvědčen, a 3% je prostě opravdová zlodějina. Sice ne taková jako třeba v OKD, kdy Bakala odváděl 0,5% z toho, co vytěžil, ale přesto všechno si myslím, že to je velmi, velmi nízká. Je to výsměch českým lidem, ano. Já mám názor, že prostě nerostné suroviny, které jsou na území České republiky, že by měly zůstat majetkem České republiky, a ne, že to tady nějaká parta dobrodruhů vytěží a odveze do zahraničí. Ať už je to litium nebo zlato, nebo prostě wolfram, další pohled. Ale ono se jedná i o vodu. Tak voda to je samozřejmě další kapitola. Baví mě různé úvahy o tom, jak se voda ztrácí. Protože ať přemýšlím, já přemýšlím, pořád nevím, kam by se ta voda mohla ztratit, když jsme na planetě. A učili jsme se to všichni ve škole, že voda se nestrácí, že se jenom různě přemysťuje. No a fakt je, že třeba říkají uprchlíci před suchem a před neúrodou a před chudobou, no ale tak za ty peníze, které byly do nich investované ze strany Evropy, tak mohla stát už kolem Afriky skupina ocelovacích stanic a potrubí mohlo vozit tu ocelenou vodu do vnitrozemí a tam mohl být ráj na zemi. Přesně tak, tam potom, kdyby stačilo ji pokropit, tak tam to roste samo, jenomže no. to je nežádoucí, tady je žádoucí zničit tu Evropu, to jsme se na tom shodli už v několika pořadech. No já spíš si myslím, že tady jde o to, že regulární biznis s vodou je prostě běh na dlouhou tráť. Když to biznis s migrantama, které pašujete do Evropy, to jsou hotové peníze. A rychle, ano, a hned. Další záležitost, která by mě velice zajímala, a já se na to budu ptát samozřejmě i autora, to je pana poslance Volného, ale
Prosím vás, pane Kobzo, co říkáte tomu, že když nazval to, co se tady v České republice děje na vládní úrovni, pan poslanec Lubomír Volný pravými jmény, tak na něj začali piráti, především piráti, ale i sociální demokraté, z lavic hanlivě pokřikovat. A když se pan Volný ohradil, aby šli ven, že si o tom můžou popovídat, tak se mohli tíhle sluníčkáři zbláznit. Nebyl jste náhodou přítomen u tohoto jednání sněmovny? Byl jsem u toho přítomen, bylo to skutečně ošklivé, bylo to brutální, bylo to hulvácké, bylo to, já bych mohl říct, ještě x dalších adjektiv. To, co předváděla sociální demokracie, ať už počínaje ministrem Hamáčkem přes poslance Dolínka, Chvojku a konče samozřejmě poslancem Birkem, tak to skutečně nemělo obdoby. To nemělo obdoby a já jsem přesvědčen, že to byla naprosto cílená provokace, na kterou naskočili Piráti a samozřejmě se snažili si z toho taky udělat nějaký PR, nějaký kapitál. Ale přesně to muselo být nějak naplánované, protože... Já jsem se záznamů. No. A pan kolega Volný tam neřekl nic vulgárního, nic urážlivého, nic arrogantního. Neřekl tam nic takového. On jenom prostě pojmenoval věci tak, jak je vidí a stál si za svým. Samozřejmě to je v pořádku, ale druhá věc je, to je další snaha o to, aby se v očích veřejností zdiskreditovala SPD, protože mainstream to popisoval zcela opačně, s tím, že pan poslanec Volný, a znovu opakuju, až se s ním domluvím, tak se o tom budu bavit přímo s ním, prý vyzýval pana Birkeho, aby s ním šel ven a tam si to rozdali. No, když se podíváte do oficiálního stenozáznamu, tak v této chvíli stenografka udělala poznámku, poslanec Birke vyzývá poslance Volného ke konfrontaci. Načež poslanec Volný mu řekl teda, pojď ven. Jo. Ano. Proto, a také místopředseda sněmovny Vojtěch Filip vyzval všechny, kteří nediskutují k problému, aby odešli diskutovat do předsálí. Takže, a pak se na půl hodiny přerušilo jednání poslanecké sněmovny, je? To je obvyklý způsob, když potřebujete něco probrat, co zrovna nesouvisí s tématem, tak můžete jít do předsálí a tam sledovat diskuzi, protože tam jsou velké obrazovky, kam je přenášena vlastně diskuze ze sněmovny, ale můžete si tam povídat bez toho, že byste někoho vyrušoval. Všem to, co tam bylo opravdu ze strany Pirátů, naši kolegové Španěl a Hrnčíř měli tu smůlu, že sedí v pirátské lavici, tak byli přímo u toho, přímo u těch příků, přímo to slyšeli. A o tom, že by tam se četl na mainstreamu, že tam poslanec Birke pokřikoval, že tam mluvil Hamáček a veřejnost velice jeho slova pobouřili, ale bylo tam jenom malá zmínka, že se k tomu přidali i Piráti, ale o tom, že tam pokřikovali, to už se tam taky neobjevilo. No, tak to víte, volební kampaň do Europarlamentu začíná a ultralevice má, řekl bych, nahnáno, protože podle všech prognóz ty volby pro ní nedopadnou dobře. No, kež by to tak bylo. A úplně jedno, jestli ta ultralevice jsou Piráti, Topka nebo sociální demokracie. Přesně tak, já jsem zvědav, jak moc zvědav, a je, znovu to opakuji, jak je velmi důležité tentokrát k těm eurovolbám jít, protože je potřeba volit lidi, o kterých jsme přesvědčeni, že nás nezradí, tak jako paní Jourová, nebo jako pan Telička, pan Štětina a podobné individua. A je potřeba jít ve velkém množství k těm volbám. Víte, já tak nějak cítím určitou paralelu se situací, ve které jsme teď, se situací, ve které jsme byli v roce 1938. Ano. A
Velice se bojím, aby vlády evropských států neudělaly stejnou chybu jako tenkrát. A nebo úmysl jako tenkrát. A nebo úmysl, ano. Přesně tak, protože... Ale fakt je ten, že v určitém momentu je nutné necouvat, neuhýbat, prostě, ale stát na svým a prostě vytrvat. Protože v momentě, kdy začnete couvat, uhýbat, tak si akorát zužujete prostor pro další akce. Přesně tak, a není možné couvat a není... V tom 39. už to bylo potom jasné. Tam už to bylo jasné, to bylo pozdě, ale v 38. roce celá Evropa v podstatě, když jsme o toho, když mluvíme o České republice, tak nás hodila do chřtánu Hitlerovi, ale ano. Bohužel dneska to vypadá, pane poslanče, tak, že za chvilku se bude hlásat, že v podstatě Hitler byl dobrý strejda a jak se ti naši lidé v protektorátu měli jako prasata v žitě a jak byli potom zlí na ty hodný Němce, že je vyhnali z toho pohraničí. No tak ono taky se třeba nemluví o tom, že jak nás Anglie a Itálie a Francie hodili do chřtánu Hitlerovi v Mnichově, tak stejným způsobem nás Anglie a Amerika hodili do chřtánu Stalinovi na Jaltě. Ano, přesně tak. Ano, ano, tam se to rozdělili. Tam vyměnili střední Evropu za Balkán. Za Balkán, přesně tak. Ale zajímá by mě ještě váš názor na jednu věc, co se týče toho těch evropských voleb. Samozřejmě se na to budu ptát i předsedy Tomia Okamury, který tady bude tenhle týden, ale mě by zajímal váš názor. Co říkáte na to, že po vzoru pana Vladimíra Železného znovu jde i další televizní magnát, pan Soukup, si zakládá list Jaromíra Soukupa a chce se zúčastnit evropských voleb. A já se ptám na pozadí vyjádření politologů. Není to trochu, řekl bych, nešťastný krok vůči SPD, protože nevěřím tomu, že by pan Soukup ukradl voliče ODS, KDU a vůbec Pirátům, už vůbec ne, a těmto levičáckým a promigračním stranám. Ale obávám se, že by mohl ukrást voliče právě SPD anebo i komunistům, kteří jsou velice nevýrazní. Jak vy to vnímáte, pane poslanče? No, protože založit hnutí není zase tak úplně jednoduché. Potřebujete splnit zákonné podmínky, potřebujete mít stanovy, potřebujete mít souhlas ministerstva vnitra, potřebujete projít prostě celou tu administrativou. Pokud si dobře pamatuju, když jsme zakládali SPD před 3,5 lety, tak je otázka, jestli to vůbec stihne do těch eurovoleb. No tak když to nestihne do eurovoleb, no tak to potom stihne za další, dneska už jsou to jenom v podstatě 3 roky, necelé 3 roky, tak to stihne do těch voleb a potom může právě rozmělnit tu národoveckou frontu hlasujících tak, že obě dvě ta uskupení, která by se hlásila k vlastenectví, takže by na tom tratila, protože by rozmělnili se hlasy. A těch moc není. Nemáte z toho obavu? To je jedna z variant, která může nastat. Ale protože je to příliš čerstvé, tak já teď v tento moment musím se přiznat, že nemám nějakou analýzu, která by to nějakým způsobem byla schopná určit, kam to půjde asi dál. Protože jak víte, my ještě nemáme vlastně ani svoji kandidátku určenou, nemáme určenýho lídra a uvidíme prostě, jak to celý půjde. Dejte nám ještě tak 14 dní. Já se vrátím k těm eurovolbám. Já jsem se tady přiznal a přiznávám se znovu veřejně. Já jsem nikdy dosud nebyl u eurovoleb. A z jednoho prostého důvodu. Já jsem prostě neměl kandidáta, kterému bych věřil a dal mu hlas. A než abych dával hlas jenom proto, abych si splnil svoji občanskou povinnost někomu, s kým názorově nesouhlasím, no tak jsem raději k těm volbám nešel. Ale
Věřím, že těch lidí bylo hodně, kteří měli stejné stanovisko jako já. Ale určitě se mnou, pane poslanče, budete souhlasit, že teďka, a vy jste to sám nazval, se jedná o ekvivalent roku 1938. A my teď musíme, opravdu musíme, a měli bychom to říkat všem možným známým, bojovat za existenci České republiky fakticky. Tak bychom ale nejenom republiky, měli, ale i národa. Ale i národa. A s tím jsou, takže já poprvé v životě ve svých 70 letech půjdu volit do Evropského parlamentu. No, pane Kapale, jestli si vzpomenete, u minulých eurovoleb, tak volbám předcházela poměrně široká kampaň ve veřejnoprávních médiích. Ano. Jednou kuse propírali, jak jsou europoslanci placení, kolik mají asistentů, jak jsou placení asistenti, jaký mají náhrady, jaký mají já nevím co všechno. A že jich je tam jenom 21, takže v tom počtu těch 700 stejně houby zvládnou. A že i kdyby něco chtěli zvládnout, tak stejně hlasují podle frakcí, takže hlasují i proti sobě, takže ještě i ten malý počet, který tam je, tak se v podstatě vynuluje tím, že hlasují proti sobě. A tohle to bušili tady do lidí, mass media, 3 měsíce před volbama. A já jsem přesvědčen, že to byl hlavní důvod, že spousta lidí si řekla, no tak jestli jsou tam úplně na nic a stejně nic nevyřešej, tak proč bych chodil volit, to půjdu radši okopávat mrkev, to je aspoň k něčemu dobrý. Ale oni měli v podstatě ty lidi pravdu, když to tak vidím. No ale teď prostě je to zaprvé, samozřejmě ta nabídka se rozšířila, i když my jsme jako tehdejší Úsvit vlastně byli v těch volbách, jenomže tam byl na začátku ten podraz vlastně, který udělali doktorce Samkové, když jedna její bývalá zaměstnankyně ji ukradla z kanceláře advokátní nějaké dokumenty a dala je redaktoru Kroupovi, který z toho udělal aféru 14 dní před volbama. A tak doufám, že předpokládám, že snahy prostě jakkoliv nás znemožnit před eurovolbama budou nabírat. A podle toho, co jsem viděl v pátek ve sněmovně, tak si myslím, že se naši konkurenti nezastaví opravdu před ničí. Že prostě budou vyhledávat všechny možné příležitosti, budou si vymýšlet, budou manipulovat, protože teď taky, jak víte, tak se jedná o schvalování zpráv o činnosti a hospodaření České televize, kdy všichni vykřikujou, že nedovolíme, aby ovládlo SPD a komunisti, aby ovládlo Českou televizi. Když si uvědomíte, jak hluboká lež je to, že vlastně od spacákové revoluce, já jsem někde našel na Facebooku a moc se mi to líbilo, poznámku, že Česká televize je největší skvot v České republice. V té době, co tam vletěli ty lidi s těma spacákama. Včetně poslance tehdejšího Rumla. Ano, a tak od té doby vlastně ty lidi tam pořád ještě sedějí. Jo? To znamená, oni ji ovládli násilím v podstatě tím, že ji obsadili, tím, ano. Že prostě se dokázali vyvinout to spojení natolik, že policie prostě stála a koukala, jak si parta nějakých dobrovolníků samozvaných přebírá Českou televizi. Jo? A teď tahle parta hospodaří se 7 miliardama ročně. A dělá práci tak, jak dělá, tedy na nic. No samozřejmě, že, protože já jsem taky k tomu mluvil v parlamentu, psal jsem k tomu nějaký statusy, že zaprvé je zákon o tom, že televize má povinnost poskytovat vyvážené a objektivní zpravodajství a že si to občani opravdu zaslouží, že si zaslouží publicistiku bez propagandy a že si zaslouží zábavné pořady, které jsou mladší než 50 let. Jenomže oni ty mladší programy se nedají většinou sledovat. To je pravda, ta tragédie Žito na Vánoce. Ano, ano, ano. Já jsem to neviděl, protože já se na Českou televizi vůbec nekoukám, abych se přiznal vůbec. A tak já zase jo, protože si říkám, pakliže Česká televize něco prezentuje, tak vím, že to je určitě jinak. A že tuto variantu můžu vypustit. Pane poslanče, já nemám nervy na to. My jsme ze začátku koukali na nedělního Moravce, ale já opravdu nemám nervy na ten pořad sledovat. Já bych se obával, že po té televizi něco hodím. Teď mě zvali nedávno k Moravcovi, ale bohužel jsem byl zrovna ve Štrasburku nebo někde prostě v zahraničí, takže jsem tam nebyl. Jinak já chodím do
programů České televize, ale když se jedná o přímý přenos. Přesně tak, ano, jenom přímý přenos. No, že to prostě, že to, co řeknu, nebude přestříháno, nebude překomentováno, nebude prostě jako otočený smysl slova. Tak vrátíme se k těm migrantům. Co říkáte na to, že ti migranti dneska podle vyjádření Evropské komise, která to doporučila, což znamená rozkázala, mají právo na stejnou kvalitní zdravotní péči jako kterýkoliv občan Evropské unie. Na rozdíl od toho, že tito lidé nikdy tady pro tu Evropu neudělali ani co by se za nehet vešlo, na rozdíl od těch Evropanů, a na druhou stranu, že oni přicházejí z prostředí, kde je naprosto pro současnou lékařskou společnost podle vyjádření některých lékařů neznámé choroby, s kterými si ani neumíme poradit. Tak co říkáte na toto nařízení Evropské komise? Tak já, protože, jak víte, jsem pracoval rok a půl na zdravotnickém projektu na hranicích mezi Zambií a Angolou, tak o zdravotním stavu tamnějších obyvatel něco vím. A samozřejmě je to alarmující, když si uvědomíte, co všechno české pojišťovny odmítají platit našim vlastním pacientům. Ano. Tak kde na to chtějí vzít, bych rád věděl. No zřejmě sníží ještě úhrady českým pacientům, pokud se to bude realizovat. No, jinak to nejde. Také určitě víte, že bývalý ministerský předseda Sobotka podepsal takzvanou harmonizaci sociálního pilíře, která určuje, že migranti mají dostat stejné dávky po celé Evropě. Ano, víme. Už jsme o tom hovořili. Každý migrant pochopí, že se mu s 900 eurama žije daleko líp v Čechách než v Německu. No, to je to nebezpečí právě. Nepotřebují žádný kvóty na přerozdělování, protože ti migranti se přerozdělejí sami. Poslední téma, který jsem se chtěl k tomu, aby se vyjádřil. Já jsem byl poměrně pozorně jsme sledovali kliniku, problém klinika. Pane poslanče, vysvětlete mi jednu věc. Podle současného právního řádu České republiky je nezákonné a trestné vloupat se do cizího majetku a ten majetek bez souhlasu majitele užívat. Proč podle vás, prosím vás, v té klinice to tak dlouho trvalo a proč ty orgány, které tím byly dotčeny, proč se chovaly tak, řekl bych, laxně? Proč to trvalo tak dlouho? Nevysvětlím, pane doktor. Taky to nechápete. Já tomu nerozumím. Protože v momentě, kdy se tam objevil premiér Babiš a nic se nedělo, přišel se na ně podívat, já jsem předtím, než došlo konečně k tomu vyklizení kliniky, tak jsem se byl podívat v protidrogovém vlaku, protože chystáme konferenci na téma drogy a děti. To je taky věc. A to, co jsem tam viděl, v podstatě plně odpovídalo tomu, co ukazovali reportéři, když točili prostory zevnitř kliniky. Jasně, já jsem četl reportáž taky. Já absolutně nechápu, jak je tohle to možné, nechápu, jak je možné prostě, že stát se dívá stranou. A připomíná mi to, nevím, jestli jsem o tom už nemluvil, 17. listopadu u Hlávkových kolejí na Pětě mě chytil nějaký člověk ze 168. Jestli bych se mu vyjádřil ke svému prohlášení, že Evropská komise vyřeší pedofilii. No, tak jsem mu řekl, no tak to je typická 168, prostě vytržená slova z věty a z celého kontextu, tak to aspoň přečtěte celý. Ať diváci vědí, o co jde. A to byla moje odpověď na nějakou diskuzi vlastně na Facebooku, kdy já jsem mluvil o tom, že vlastně dochází k toleranci pedofilie, dochází k toleranci dětských nevěst, dochází k toleranci bigamie a
dochází k tomu za situace, kdy v Německu se prostě státní orgány dívají stranou, jo, kdy to tolerují. No a tak jsem tam vysvětloval, že jako pokud Mohamad se oženil s Ajše, když jí bylo 6, poprvé s ní spal, když jí bylo 9, ano, tak jestli toto není pedofilie, tak potom co? Jo, no a on potom říkal, no ale kde v tom je ta Evropská komise? A říkal, no to je přece v tom tím, že nic nedělá tady s tím. Ano, nedělá. Tím, že to připouští. Že když někdo přijede a prohlásí, že má další 3 manželky někde v Sýrii a že potřebuje sjednotit rodinu, tak oni řeknou, no přece tu rodinu neroztrhneme a že těm manželkám je 14, to už nikdo neřeší. No, je to tak. Já mám tady potom ještě další téma, ale to bychom si nechali po přestávce, protože vy máte chřipku, určitě si rád dáte něco osvěžujícího. Asi další čaj. Další čaj a abyste si takový odpočinu hlasivkám. Takže my se zase ozveme, vážení přátelé, až ve 8:45, a protože do té doby budeme mít přestávku. No, protože jsme se tady bavili o věcech, o kterých zpívá většinou Tomáš Hortel, tak si pustíme na začátek ty přestávky 2 jeho písničky. Pane poslanče, ve 8:45 se budu těšit opět naslyšenou. Budu napřímo. Jasný, díky. Je po přestávce a já volám pana poslance Jiřího Kobzu. Slyšíme se? Halo, halo. Slyšíme se? Jo, ano, ano, slyším vás. Výborně, tak ještě jednou dobrý večer a doufám, dobrý večer vám i posluchačům. Doufám, že to ještě s námi do těch 9 hodin vydržíte vzhledem k vašemu zdravotnímu stavu. Než bych dal prostor posluchačům a znovu opakuji, mám problém s telefony a telefonickými dotazy, tak bych prosil spíše o ty SMS-kové, protože musíme spravit naše zařízení, které je trošičku nefunkční. Takže, pane poslanče, vy jste žil velmi dlouho v muslimských zemích. V současné době se tady mezi intelektuály, humanisty, začal šířit takový názor, že v podstatě ti migranti nejsou pravými muslimy a že mezi muslimskými komunitami jsou vzdělaní, slušní a hodní lidé a že ten islám nelze považovat za nebezpečný, tak jak se to děje třeba na Svobodném rádiu. Vy jste tam žil. Prosím vás, řekněte našim posluchačům vaše zkušenosti a jak vy vidíte za těch 15 let, máte určitě zkušenosti, jak vy vidíte ten islám vy. No, já jsem žil v zemi, kde islám je dominantní a je tam dominantní prakticky od nějakého 7. 8. století našeho letopočtu. To znamená, je to zavedený systém, zavedená ideologie, zavedený zákonný systém. A z toho pohledu to může vypadat všechno v pořádku. Jenže my jsme zaprvé v jiné situaci. My jsme v situaci střetu kultur a civilizací, kdy naše původní kultura právě díky podobným naprosto pomateným názorům, jaké jste teď před chvílí tady prezentoval, by měla ochotně ustoupit nastupující islamizaci Evropy a umřít. Což je představa, se kterou já se nestotožňuji. Takže nevím, jestli já jsem se pokusil do pár slov shrnout vlastně veškeré své zkušenosti, nevím, jestli to bylo dostatečně srozumitelné. Jde o to, že ten systém jako takový, když už někde funguje, tak funguje jako v Afghánistánu, nebo funguje jako v Emirátech, nebo jako v Jordánsku, prostě různou měrou uplatňovaný od naprostého dogmatismu a velmi krutých středověkých metod až po sofistikovaný islám, který je do určité míry, abych to řekl, infikovaný západní tolerancí. Ale pořád je to islám, pořád je to státní systém těch zemí. V Evropě senátor Láska prezentoval zprávu o podílu Saudské Arábie na radikalizaci muslimů v západní Evropě
podle které, jestli si dobře vzpomínám, Saudská Arábie do islamizace západní Evropy nacpala nějakých 25 miliard dolarů. A je vidět, že tento problém berou opravdu vážně. To přikázání hidžry a džihádu pořád ještě funguje. A v podstatě, pokud je účelem převzetí naší kultury, převzetí našich žen, převzetí naší země, tak to samozřejmě je trošku něco jiného, než pokud člověk přijede do islámské země jako host, chová se tam jako host a jako host odchází. Jo? Takže já nevím, jestli tato odpověď stačí, nebo... Mě by zajímalo spíš, jestli ty muslimové, kteří sem teď jdou, jsou vůbec schopni pochopit význam a fungování křesťanské společnosti, a nebo jestli sem přišli čistě jenom jako dobyvatelé, kteří mají za úkol od Aláha a od Mohameda kolonizovat tento kontinent, tedy Evropu, a ovládnout. Jestli dovolíte, aby vám odpověděl otázkou. Válka v Sýrii skončila. Podle uprchlického paktu mají být návraty dobrovolné. A pak, když skončí válka, tak kdo pak by se dobrovolně nechtěl vrátit domů? Ano. Podívat se, jestli žije ještě jeho rodina, příbuzní a nezačal znova budovat život, tak jako měli před válkou. Kdo by nechtěl? No, nechtěl by, že samozřejmě, řada uprchlíků tady inzeruje, že jsou uprchlíci, protože prchají před režimem Bašára Asada. Já si to překládám tak, že se jedná o bojovníky Islámského státu, kteří prohráli válku. Ano. A za válečné zločiny, které napáchali během této války, jim v Sýrii hrozí velmi přísné tresty. A já se Syřanům ani nedivím. Ani já. Další, kdo nechce, jsou lidi, kteří jsou třeba uprchlí zločinci. Jo, vybombardovali vězení, oni utekli a nechtějí se tam vrátit, protože by je znova zavřeli. Potom další, kteří se nechtějí dobrovolně vrátit, jsou ti, kteří sem byli vysláni, aby tady šířili Islámský stát a bojovali dál za rozšíření islámu. No a potom samozřejmě další, kteří se nechtějí vrátit, jsou ti, kteří chápou, že když tady zůstanou jako uprchlíci a dostanou trvalý pobyt, že si můžou přivést rodiny a tady budou žít z dávek, které jim ty hloupí Evropani dávají. Hmm. A tak proč by se vraceli zpátky a někde okopávali pole a dojeli kozy, když tady může bydlet s veškerým zaopatřením a ještě dostávat peníze naprosto zadarmo. Jo, takže tady je otázka v tom, kdo tady chce zůstat a kdo sem jde a proč. A mě strašně mrzí, že vlastně tohle jsou všechno věci, které ty slunčkářské organizace a vítači, jako já už jsem několikrát jsem říkal, podívejte se, ty imigrační, integrační a vítačské organizace by teďko měly začít pracovat v opačném gardu a měly by začít těm uprchlíkům v vozovkách pomáhat vrátit se domů. Jo? Proč to nedělají? Fakt je ten, že to jim asi nikdo nezaplatí. Přesně tak, oni mají ten opačný úkol, oni mají právě tohleto sem vozit a dělají to spoustu těch pašeráků lidí a tak dále. Ale takže dáme se, máme hodně otázek. Ještě jedna věc, tady k tomu samozřejmě jsou tady lidi, kteří tady žijí 20 let, 30 let, jsou plně integrovaní a v podstatě snaží se nevyčnívat do té doby, než k němu přijde nějaký radikální muslim a řekne mu, ty jsi špatný muslim a když prostě nepůjdeš udělat tohleto, tak pobijeme tebe i tvoji rodinu. A to samozřejmě potom úplně mění priority toho člověka, takže těch je mě hluboce líto, protože tam potom oni stojí před tou Sofijinou volbou, že žádná volba není dobrá. Tam jsou prostě jenom špatné volby, jenom špatná řešení. Zrovna tak, kteří se narodili tady ze smíšených manželství a kteří v tom chápání islámu jsou muslimama. I když to v životě nějak nevyznávali, nevěnovali se tomu. Ale prostě jsou a v určitém momentu prostě můžou být kontaktováni, protože mají to nejzácnější, co tady může kdo mít, to znamená mají občanství, znají jazyk, znají prostředí, mají dokumenty, všechny potřebné. Takže kdokoliv by tady chtěl dělat nějaký útok, tak samozřejmě toto je první věc, kterou bude potřebovat. A to je přesně to, co se děje v Německu, kde nejradikálnější jsou už třetí generace těch muslimských Turků,
kteří jejich dědové sem přišli v 50. letech a byli v podstatě neviditelní a neslyšitelní a pracovali. Jejich rodiče totéž, ale ti vnuci těch původních, ti patří k nejradikálnějšímu křídu, konkrétně v Německu, ano. Takže i to se může dít tady u nás. Je to tak, a když budou mít ti muslimové, kteří v současné době nijak nevyčnívají a chovají se slušně, tak oni si samozřejmě, než aby se nechali zavraždit, protože ty muslimové takhle trestají ty odpadlíky, no tak se samozřejmě budou snažit být taky těmi radikálními a nebudou koukat, a to se ptám vás, jestli oni by koukali potom na nějaká přátelství s křesťany nebo na nějaké užší vztahy, anebo by šli tvrdě jako správní muslimové. Za prvé, jak se správně řekl, hereze je hrdelní zločin podle šarii. Ano. A za druhý byl natočený skvělý film, jmenovalo se to Bitva pod Vídní, nevím, 5-6 let starý, který popisuje situaci v tom 17. století, ale já když jsem na to díval, tak jsem říkal, ti lidi jsou akorát jinak v oblečení, jinak je to úplně stejný. Jo? To znamená rozhádaná Evropa, která není schopná se dohodnout, a místo, aby řešili obranu, tak řeší, jestli Chopina nebo někoho jiného. Muslimský Turek, který žije celý život v Itálii, když v Istanbulu začali tlouct do válečných bubnů, tak se všim praštil, opustil všechny přátelé, všechno a šel zpátky, že bude bojovat teda za Alláha. To je všechno prostě, jako kdyby to točili teď, akorát lidi oblíkli jinak. Jinak, přesně tak. Takže mám tady dotaz. Já myslím, že člověk, který to dělal, ten režisér i ten scénarista, že o tom věděli hodně. Věděli, jak funguje islám. Tak. Tady mám dotaz od našeho posluchače Andy Sopavy. Za prvé by vás chtěl srdečně pozdravit a za druhé, jestli jste byl očkován proti chřipce. Na vojně jsme to měli povinný, ale to už je nějakých 40 let a potom už tuším ne. Já mám hodně známých mezi lékaři a mám tady hosta paní doktorku Elekovou, která tvrdí, že očkování proti chřipce je nesmyslné, protože se vždycky očkuje proti tomu kmeni chřipkovému, který už proběhl, a ten další kmen je jiný, takže to očkování je neúčinné. Přitom jak rychle mutují chřipkové viry, přesně myslím tak. Právě tak, že to je zbytečný. Tady jenom poznámka od našeho posluchače z Jaroslava. Již před 15 lety jsem vyhodil televizi oknem, vůbec mi nechybí. Do baráku to nechce ani zdarma. To okno mu nechybí, nebo ta televize? Ta televize. Já zkusím vzít telefon, ale uvidím, jestli se mi to povede, protože říkám, že jsou s tím problémy, musím to dělat to. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Ano, slyšíme vás. Pane Kapale, já bych vám fakt velice rád poděkoval za odpověď na moji SMS-ku. Odpověděl jste naprosto tak, jak jsem ji očekával, a jenom mě utvrzujete v mém názoru, že byste byl skvělý prezident. No ale každopádně, měl bych otázku pro vašeho pana hosta. Prosím vás, jenom tak jako malá otázka úvodem, jak se řeší teďka práva homodějů? Nevím teda, kdo s tím přišel, to je právě první otázka, která by mě fakt zajímala. Kdo vůbec přišel do sněmovny s návrhem na práva homosexuálů, lesbiček a tak dále? Proč se to vůbec řeší? No a teďka ta hlavní otázka, a to mě trošičku vadí, že to neřeší ani SPD, a byl bych rád, kdyby se tím zabývala. Proč se řeší teďka tady tato otázka, když ještě do teďka nemáme rovnoprávnost žen? Já jsem třeba nezažil na jakýmkoliv pohovoru, který jsem kdy absolvoval, že by se mě jako muže ptali, jestli hodlám rodit, jestli budu plánovat rodinu a tak dál. Ale žen se na to do teďka ptají. A to nemluvím o platových rozdílech. Takže jestli byste mi na to odpověděl, já vypínám telefon a budu poslouchat rádio. Děkuju vám. Tak jo, pane Kobzo. No, slyšel jste dobře? Kdo přišel s tím návrhem na manželství stejnopohlavních párů, to si teď fakt nespomínám. Myslím, že to byl někdo z ANO, jestli to nebyla paní Maxová, ale nevím opravdu přesně. A náš
náš názor na to je takový, že my jsme konzervativní hnutí, vyznáváme tradiční rodinné hodnoty a pro nás prostě rodina je svazek, no, manželství je svazek jednoho muže a jedné ženy. A tak nějak na tom chceme zůstat. Takže my určitě další změny občanského zákoníku v tomto směru nepodpoříme. Přesně to, co říkal pan posluchač, nevím, jestli jste rozuměl, že ženám se ptají u pohovorů, když nemají děti, jestli chtějí mít děti, jestli chtějí se vdát, a mužů se nezeptají, jestli chtějí rodit, že jo? A to přesně podle té teď propagované gender ideologie je diskriminační, to je pravda. No. Je to nesmysl, ale je to tak. Já tyto dotazy chápu, protože každá firma potřebuje vědět, na jak dlouho s váma může počítat. A v momentě zase na druhou stranu, když teď už na rodičovskou dovolenou může jít otec, v případě, že matka má nějakou kariérní pozici a náročnou prostě a nemůže si dovolit na půl roku zmizet, tak já si myslím, že tyto rozdíly už se přece jenom trochu stírají. A co se týče rozdílu plateb, nebo platů, tak já ze své zkušenosti nemohu toto potvrdit, protože já, kde jsem pracoval, tak vždycky ty platy byly odrazem pozice. A pak, když dotyčná nebo dotyční splňovali kvalifikaci, no to prostě ten plat dostali. A, bez ohledu na to, jestli to může být žena. Připouštím, že v různých firmách to může být různé. Tak tady mám jeden recept pro vás, pane poslanče. Ve firmách, které jsem řídil nebo kde jsem pracoval já, tak tam ten rozdíl nebyl. Nebyl. Znova, recept pro vás na chřipku. Šťáva ze 3 cm nastrouhaného kořenu zázvoru, 1 lžíce medu a šťáva z půl citronu rozmíchat a užívat po lžíci. Píše tady posluchačka, že to je výborný recept od Jendy z Opavy. Takže to je... No, já mám vylepšení tady k tomu, já si to dělám jako čaj ve stejném složení, akorát si do toho přidám tak 20% vlašského ryzlinku a pak nejenom, že to léčí, ale taky to je chutná. Jasně. No a potom druhá poznámka. Pan Lubomír Volný je jednička a za třetí SPD je jasná volba, píše paní posluchačka Alena ze Severní Moravy. Děkuji za pozbuzení. Je to milé. Tak a další. Zdravím váženého hosta pana Kobzu a našeho redaktora pana Kapala. Můj dotaz, co se stalo s těmi 6 000 migranty, které nám Němci vrátili? Neví pan Konza víc o útoku Arabášů, co pobodali 17-letého chlapce? Díky za odpověď, Petr z Prahy. Co se stalo s těma 6 000, to já už jsem říkal, že nevím, že tato informace nebyla nějak zveřejněná, ale asi by stálo za to se potom popídit. A co se týče s tím útokem v Olomouci, tak chtělo by to nějak ověřit ten zdroj, takže myslím, že se obrátím na své kolegy z té oblasti a poprosím je, aby to prověřili. Ano, já teďka touto cestou žádám lidi, kteří nás, nebo posluchači, kteří nás poslouchají z Olomoucka, aby se mi když tak ozvali SMS-kou nebo mailem, protože já jsem dostal informaci, že když se ten trestný čin ohlašoval policii toho 17. kluka v tom parku, takže tam byli ty útočníci arabsky hovořící. Policie toto nepotvrdila, navíc tam sdělili, že nemají žádné povědomí o tom, že by to byli, ale že na tom pracují, tak nevíme, už jsme se o tom bavili. Tak, co se týče těch 6 000 migrantů, tak já vím o tom, že jsou byty ministerstva vnitra, kam oni je cpou, jsou na několika místech. Za druhé, že je téměř plný tábor, myslím, že u Bílé pod Bezdězem, že se to jmenuje Jezová. A za třetí, oni jsou různě rozstrkaní, protože já jsem na vlastní oči viděl, za prvé, jak z Německa ten zelený autobus Flixbus vozí ty migranty, dvakrát jsme je takhle nebo jsme je předjížděli a koukali jsme.
A za druhé jsem viděl, že migranti přijeli do konečné stanice metra Zličín. Tam je čekali vždycky dvě mladé holky a ty si je vzali, dva, tři, a rozvážili je těmi různými autobusy někam na ubytování. Takže to jsem viděl na vlastní oči. Ale asi by, pane poslanče, chtěl se interpelovat pana Hamáčka jako ministra vnitra, což je teda mezi náma řečeno taky parodie, kde jsou a jestli o nich, jestli mají pod kontrolou, protože to si myslím, že asi nemají. Tak já už jsem pana Hamáčka jednou interpeloval, konec konců ta interpelace už je vyvěšená na mém webu ve věci rušení nočního klidu a porušování zákona při nepovolené demonstraci ve Sněmovní ulici, kde k mému překvapení, když jsem se optal, jak je možné, že tam 40 policistů nečinně přihlíželo, jak je porušován zákon, omlouvám se, tak mi řekl, že neshledali důvod k zásahu, že se ti demonstranti nechovali agresivně. Ano. Tak já teda nevím, no, když tam si vypískali, aby tam mezi ně přišel premiér a Andrej Babiš tam mezi ně přišel, tak po něm začali házet láhve s vodou a křičet, že ho oběsí. Tak jako, jestli toto není dostatečně agresivní, tak potom nechápu, proč se rozčiloval tento pátek ve sněmovně. Nad tím, že kolega Volný nazval věci pravými jmény. A navíc zákon by měl platit pro každého a pokud je zákon takový, nebo při vyhláška, které zakazuje na určitých místech pořádání demonstrace, jedno z těch míst je i sněmovna, tak tam, kdyby tam byla na podporu demonstrace jakéhokoliv třeba poslance nebo hnutí nebo strany, tak by tam neměla nic dělat, stejně jako demonstrace proti premiérovi. Já opakuji, já jsem přesvědčen, pane Kapale, že kdyby to byla demonstrace na podporu SPD, tak proti ním zasáhnou takovým způsobem, že se můžou jít vyspat. Přesně tak. A tady aspoň vidíme, že jste tady ohejbají zákony podle potřeby. Tak a tohle to, co jste teď řekl, tak to je i tady v té otázce, nebo v podstatě informace. Zdravím vás. Včera na TV Nova z Třepiny šla reportáž o terorismu, kde ukazovali různé dosavadní teroristické útoky. Otevřel jsem to náhodou po shlédnutí filmu. Za dobu, kdy jsem to viděl, jsem zaregistroval tři případy, že se na obrazovce objevil volební plakát SPD. Podprahové v podstatě ovlivňování názoru lidí. Píše Milan Pavel z Volič, je to Volič SPD. Co na to říkáte, že... Ano, také jsem to viděl. A myslím si, že to je součást prostě pokračování té kampaně, která byla proti nám spuštěná v pátek, aby prostě z nás udělali extrémisty, teroristy, fašisty a nevím co všechno. Přičemž víte, co je zajímavé? Základní politologická definice fašismu a nacismu je korporativismus. Ano. A všechny tyto hnutí mají za sebou velké korporace. A my teda za sebou žádnou korporaci nemáme. My prostě jsme takové, když to řeknu vulgárně, jsme hnutí s holým zadkem, protože máme sice peníze, které dostáváme od státu, ale protože každý rok jsou nějaké kampaně, každý rok je něco, tak abychom to vybalancovali, tak máme se co ohánět. A nikdo zatím z těch, kteří si nás takhle berou do huby s odpuštěním, neřekl na základě čeho, na základě jakých rozborů informací, kde shledal v našem programu něco nacistického, fašistického, nebo dokonce extremistického, když pominu to, že chceme třeba extrémně přidat důchodcům, protože chceme, aby minimální důchod byl stejný jako minimální mzda. Tedy 13 350 korun. Tak. Ono, my jsme taky těmi sluníčkáři označování za fašonské rádio. My, kteří tady ve Svobodném rádiu odsuzujeme veškeré projevy násilí, včetně těch migrantských, tak jsme nazýváni fašisty, ale je to určitě, pane poslanče, lidmi, kteří vůbec neznají původ a význam toho slova. Takže to je jenom cílená a dehonestující nálepka, kterou všechny ty, kteří nejdou s proudem, jsou oblepováni. To je tak. No, narazil jsem na velmi pěknou charakteristiku těchto lidí, která říkala, že čím je mladší aktivista, tím hůř se mu žilo za komunistů. Ano. Což znamená, že největší komunistobijící jsou ti, kteří se narodili 10 let po převratu.
Přesně tak. Já jsem teď jenom taková malá vzůvka, humorná. Já jsem na Facebooku viděl 17-letého kluka fotku, který řekl, nikdo mi nebude tvrdit, jak se špatně žilo za komunistů. Já to vím. Já jsi 17 let starý. Hmm. Takže to vypovídá všem. No, další. To víte, v tomhle věku člověk uvěří ledas čemu. Přesně tak. Bohužel. Jsou to ty telecílé a já doufám, že z toho vyroste. No, tam já se obávám, že to probuzení bude velmi tvrdé. Já velmi se tvrdé. Toho obávám taky. Další dotaz. Dobrý večer, pane Vladimír a pane poslanče Kobzo. Velice rád vás poslouchám prostřednictvím Svobodného rádia. Ale kdybyste byl v České televizi, tak si to ani nezapnu. Mám silnou averzi vůči darebákům, redaktorům České televizi. Z té dezinformační lůzy se mě obrací žaludek. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma přeje Leoš Budský. Tak to je zajímavý názor. Řekl bych, je dost místama opodstatněný, protože to, jakým způsobem je manipulováno s veřejným míněním, kolik podprahových poselství jsou i na dětském kanálu a kolik podprahových poselství, jak jste správně zmínil, když se mluví o terorismu, tak tam všude se objeví plakát, že říkáme ne islámu, ne teroristům, jo, ale přitom my jsme za extremisty, jo, že jsme extremisti, že nechceme teroristy tady. Ano. Zajímavý veletoč, skutečně myšlenkový. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, dotaz pro pana poslance. Je už znám termín ratifikace Istanbulské úmluvy? Co můžeme v současnosti jako občané proti přijetí tohoto dokumentu podniknout? Jaké aktivity občanů považujete v této fázi za smysluplné? Děkuji za odpověď. Dagmar Tisovská z Tábora. Istanbulská smlouva, to je noční můra. To je smlouva, která vytváří stát ve státě, která vytváří orgány, které jsou mimo zákon, mimo státy, mimo unii, vytváří orgány, jejichž členové mají doživotní imunitu, nejenom na to, co říkají a dělají, ale na majetek, na jejich věci, na obydlí, prostě mají imunitu srovnatelnou snad jedině se saudským králem, doživotně. Normální prezident. A samozřejmě ta druhá půlka, první půlka se baví o násilí na ženách a jejímu zabránění. Tak co se týče nás, tak my všechny tyto věci už máme dávno zohledněné v našem trestním zákoníku. Počínaje, bych to řekl, fyzickým násilím až po ženskou obřízku a podobně. Ale samozřejmě ta druhá půlka, která pojednává o tom genderismu, jo, kdy vlastně už tam začíná mluvit o respektu ke všem druhům pohlaví a podobně, tak ta už samozřejmě zavádí daleko, daleko horší okolnosti. Pro mě Istanbulská smlouva, to je takový Barnevernet v globálním měřík a samozřejmě nemůžu si odpustit, abych v této souvislosti neřekl, že mě moc bude zajímat, jakým způsobem nějaké islámské zemi si místní mulách bude vysvětlovat s členy těch neziskovek vyslaných gréviem, které mají kontrolovat dodržování této Istanbulské smlouvy o tom, jak se mají správně být ženy a nemají. Takže já se obávám, že to je zase nátlakový systém, nátlakový nástroj na lidi, kteří budou nespokojení s tím, co se děje, protože potom stejně jako Barnevernet může dojít k tomu, že vás v uvozovkách zbaví rodičovských práv, když budete reptat. Ukradnou děti. A samozřejmě pro mě je to nepřijatelné, já dělám všechno možné pro to, abychom to zastavili. Jsou určité předpoklady, že by se neměla řešit během tohoto volebního období. Ale musíme být pořád našpicovaní, pořád to sledovat všechny informace. A to si myslím, že by měli dělat všichni občané, prostě jít po tom, kde se co šustlo, kde se co děje, aby jsme byli včas upozorněni, protože k mému nesmírnému zděšení dohromady nikdo netušil, že vedle migračního paktu je ještě ten uprchlický. Nikdo netušil, že
New Yorkská deklarace z roku 16 vlastně ukládá vytvoření dvou těchto paktů, jo, do konce roku 18. A může se stát potom, že v rámci, já nevím, direktivy o pěstování zelí v Evropské unii prostě dojde i na ratifikaci Istanbulské smlouvy. Ano, že to tam musíme být ve střehu, musíme informovat o všem, co se děje, o své okolí, své poslance, své politiky. Nesmíme to zanedbat, jinak naše děti budou mít velikánský problém. Pokud to přežili. Jinak co se týče toho, tak pane poslanče, Svobodné rádio od samého počátku tvrdilo a byli jsme tím nazýváni, že šíříme poplašnou zprávu, že pakty jsou dva. A dokonce jsme tady měli o to pořad, měli jsme to tady přeložené, pak to potom přeložil pan Chytra ještě lépe než my. Ale my jsme o tom nebezpečí, že tady jsou dva totožné v podstatě globální pakty, a to je migrační a uprchlický, kteří jsou v podstatě totožné. Tak my jsme to tady upozorňovali velice často a velice hlasitě. Samozřejmě mainstream o tom mlčel a pan premiér Babiš o tom vyloženě lhal. Protože na otázku nějakého novináře, jestli ratifikuje Česká republika pakt o uprchlících, on hovořil, že už jsme odmítli pakt o migraci a je to vyřízené. Pane Kapale, to nebyl novinář, to jsem byl já. Nebo vy dokonce. A ta odpověď byla skutečně taková, že ještě 4 dny před odezdem na valné shromáždění OSN pan Babiš netušil, že se jedná ještě o druhý pakt. Přesně tak, ale my jsme to tady už říkali. Ale to je zase, jak jsme se bavili, pan Hamáček, pan Petříček. Ano. To a s tím souvisí otázka, kterou tady mám připravenou už dopředu, ale jsem to nevěděl, že se to takhle vyvine. Dobrý večer, pánové. Jen krátkou otázku. Pro boha, kdo zastaví Petříčka? Vždyť tento člověk reprezentuje naši republiku. A teďka tam je řádka vykřičníků. Posluchač Vláďa. Tak kdo zastaví Petříčka? No, jediný, kdo ho může zastavit, je Babiš. A nebo prezident? Prezident ho nemůže odvolat, když on neodvolá premiér. Aha. Tak jediný ho může zastavit Babiš. Asi by bylo nutné pana Babiše interpelovat, ale jak jsem se dozvěděl z internetu, tak pan premiér moc na ty interpelace nechodí, stejně jako ostatní členové vlády. No, mezi náma řečeno, největší kritik byl Kalousek a přitom on sám, když byl ministrem financí, tak za celé volební období byl na interpelacích 4x, tedy jednou za rok. Ale za to pravidelně. No to nevím, jestli pravidelně, ale byl tam 4x. Takže další otázka. Dobrý večer, vážení pánové. Velice oceňuji, že pan poslanec Kobza i přes onemocnění se účastní vysílání. Vůbec se nemusí omluvat za občasné kýchnutí nebo zakašlání. Štvou mě zabednění lidé, kdyby volili vlastenecké strany SPD a dělnickou stranu, mohlo to tady vypadat jinak. Olga Králová, Dobronín, členka SPD. No, my s dělnickou stranou nemáme nic společného, ale co se týče SPD jako politického hnutí, tak samozřejmě tam ten náš program je naprosto jasný, a protože ohrožuje zavedené penězovody, nebo jak říkám, ohrožuje zavedené potravní řetězce v politice, tak samozřejmě je velký protitlak, abychom se dostali tam, abychom mohli účinně bránit tuto zemi, tento národ, protože zatím něco se povedlo, něco se nepovedlo, ale bojujeme, no jenže je nás jenom 22 a děláme, co umíme. Takže já zase bych prosil všechny příznivce, všechny kamarády, všechny nejenom členy hnutí, ale prostě všechny slušní lidi, aby přišli volit k eurovolbám, aby dali hlas stranám nebo volit nebo kandidátům, kteří jsou schopní jít dál a nést tu vlasteneckou myšlenku, že ne. Otázka beztvarých euroregionů naplněných beztvarými euroobčany, ale naopak multikulturní Evropa v tom smyslu, že Francouz je Francouz a Čech je Čech a Belgičan je Belgičan. Každý má svoje a rádi se navštěvují, rádi si to vyměňují.
ale ne, že bude všechno všude a všechno zamíchané do jednoho šíleného, naprosto amorfního, hroznýho guláše. Takže opravdu máme 4 měsíce na to, abychom přesvědčili svoje kamarády, rodiče, sousedy, prostě, aby přišli volit, aby opravdu ta volební účast byla veliká, protože minulé období byla v Praze sice kolem 40% do eurovoleb, ale jinak byla velmi nízká. A myslím si, že může to být jedna z mála příležitostí, kdy skutečně občan může tou Evropou zatřást. Ono to vypadá, že to je jenom jeden obyčejný hlas, ale když jsme se učili v prvních volbách do krajů v roce 16, tak nám chybělo 134 hlasů, abychom prošli na krajskou radnici ve Středočeském kraji. 134 hlasů v kraji, který má nějaký 1 100 000 voličů. Je největší v České republice, Středočeský no. kraj. Takže každý hlas má svoji cenu, každý občan má svoji zodpovědnost za to, komu to hodí. A opravdu je nutné, aby lidi začali přemýšlet, o co vlastně jde, že Evropa není daleko a pán Bůh vysoko. Evropa už je tak blízko, že v podstatě většina zákonů, které máme, jsou zákony, které jenom podle Istanbulské smlouvy musíme implementovat do našeho zákonného systému a které vymyslejí v Bruselu. A my s tím nemůžeme nic dělat, protože ta Istanbulská smlouva, ta Lisabonská smlouva prostě to takhle určuje. Ano. Tady jenom se Jirka z Pardubic dodává k tomu, že Petříčka se domnívá, že by Petříčka zastaví nejlépe Tatra plná písku. Hezký, ano. Ale další otázka stejného tazatele. Dobrý večer, vážení. Postup islamizace dramaticky pokračuje. V Británii jsou už muslimští starostové i další politické struktury. Tak to může brzy někoho, jako je ta Nana Majová, prakticky demokraticky nahradit i na premiérském postu země s jaderným arzenálem muslim. Je komické bojovat třeba v Afganistánu. Ano, oni si počítají. Je komické bojovat třeba v Afganistánu nebo Iráku a pak pokojně vydat nějakému džihadistovi klíče od jaderných zbraní. O tom celkem nikdo nemluví. Jak to vnímáte? Ptá se Jirka z Pardubic. No, já to vnímám úplně podobně, protože politický islám funguje. Funguje, protože Evropa je prohnilá, zbabělá, slabá, není schopná se bránit, není schopná se rozhodnout, není schopná jakékoliv akce, stejně jako v tom filmu o bitvě pod Vídní. A naopak režimy, kde prostě se zavelí a všichni vyrazí, tak mají velkou šanci převálcovat. Ale podle politického islámu v momentě, kdy dostatečná skupina muslimů získá volební právo a volí jednotně na rozdíl od konzervativců, kteří měli 4 kandidáty v Londýně na primátora, tak muslimové měli jednoho a ten za těch 7,5% nebo kolik dostal, vyhrál. No. A může se úplně klidně stát, že prostě v příštích volbách už to bude zase úplně jinak. A podívejme se jenom, co pan primátor Londýna Khan, který se nepokrytě hlásí k žihádu, tak co už tam vydává za nařízení. Například tam, kde převažují muslimští obyvatelé, například, a je to ku podivu, Wembley, tak tam už má policie, metropolitní policie, velmi omezenou pravomoc. Myslím, řeknu to do češtiny, to je metropolitní policie v Londýně, to je jako městská policie v Praze, tak ne státní, to je Scotland Yard, tak tam mají velmi omezené pravomoci, takže tam radši vůbec nechodějí. To je dílo muslimského primátora Londýna. Švédové mají ministra kultury, muslima. A víte, co bylo prvním krokem? Nechal vyhodit na skládku asi 40 000 sbírkových předmětů z toho Národního muzea švédského. Protože prý to je harampádí. Takže tam nechal třeba vyhodit
keramiku z původního obyvatelstva Švédska, starou, já nevím, 6000 let. Taky muslim. Tak konec konců viděli jsme, co dělali jednak v Palmíře. Ano, ano. Islámský ten jednak, co dělal Talibán v tom Afganistánu, ano, ano. Tam rozstříleli ty budhy a podobně. Ano, ano. Ty sochy vtesané do skály. Je to tak. No, já už jsem taky četl, pane poslanče, že se sice zakázané, ale přesto fungující muslimské bratrstvo v Evropě, v Egyptě, tak už se hrozně moc začalo rozčilovat, jak je možné, že tam ještě stojí sfinga. Tak jsem zvědav, kdy ti muslimové tu sfingu... Sfinga má lidskou tvář. Přesně tak. A zobrazování lidí postav je zakázáno. Ano. To hra. A egyptské, staré egyptské přísloví, teda z dob Ptolemájovců, tak tvrdilo, že pyramidy se vysmívají času a sfinga se vysmívá pyramidám. Protože je daleko starší nežli první pyramida Djosera. Tak mám tady další poznámku. Dobrý večer. Jsem tak hrdá, že jsem Češka, že jsem Slovan a tak moc se stydím za naši vládu. Co dělají? Hlava nebere, píše Jana z Moravy. Co k tomu říct, pane poslanče? Ano, co k tomu říct? Je to neštěstí, když tohle to řekne. To snad ani nedá nic říct. Já jsem taky přesvědčen o tom, že víte, ale vysvětlete mi jednu jedinou věc. Takhle, ono to je známé, proč to tak je. Ale co pak ten Babiš nemá v sobě kouska chlapské hrdosti, že poslouchá ty poskoky Bruselu v sociální demokracii? To nevím, ale všiml jsem si, jak začínají naprosto bezostyšně vylupovat program SPD. Ano. Že teďko, jak po ideové konferenci ministrině Schillerová oznámila, že přicházejí s paušální daní pro drobné podnikatele, aby vlastně ti podnikatele zaplatili jenom jednou za rok za licenci a nemuseli vést účetnictví, nemuseli se věnovat žádnému výkaznictví, nic, jenom prostě jednou za rok zaplatí. Což je vyloženě jako náš bod a náš program. Další objevili teďko úžasnou věc, že je zapotřebí zreformovat důchodový systém tak, aby byl propopulační, aby lidi začali mít děti, aby začali být motivováni mít děti. Ano, což je také v našem programu, protože my jsme vycházeli z závěru Potůčkové komise a z rozboru inženýra Paty. A tam to všechno bylo, takže předpokládám, že s výjimkou snad na Czechzit a vztah k NATO a podobně, že to dřív či později asi okopírujou všechno, protože oni vlastní program nemají, že? Je to tak, oni vlastní program nemají, nemají program, oni opravdu vykrádají programy a vždycky vykrádají to, na co ta strana nebo hnutí, na čím bodovala. Jo, tak velice dobře to dělají, a oni to vykrádají. Vemte si jenom lithium. O té paušální dani, tak jsem u vás mluvil, je to asi rok. Ano, ano, ano. Byl jste první. Tak tady poslední dotaz, protože máme 21 hodin pomalu. Zdravím, pánové, děkuji za váš pořad. Mluvili jste o panu Soukupovi, jeho vstupu do eurovoleb. Má kuráž. A co říkáte na astrologa Tondu Baudiše? Také vstupuje do politiky a do eurovoleb. Posílám zajímavý odkaz na YouTube od jiné astrologky. Proč se toto vše děje? Video zní kosmické vlny topící západní civilizace od Heleny Heclové. Děkuji, Pavlína Strutnova. Tak jenom podotýkám, že pana astrologa Antonína Baudiše jsem tady měl v rádiu minulý týden, v pátek. Nejsou oni dva? Ne, Antonín Baudiš je jeden. Původní ministr. Prosím? Je to původní ministr. To byl jeho otec a ten už je neboštík. Aha, tak to jsem nevěděl. Jeho matka
je vedoucí nadace Člověk tísně, Člověk tísně je Bílý kruh bezpečí a byla senátorkou, ale teď složila mandát, protože... Na Praze 9. Ano, složila mandát z důvodu onemocnění závažného a nechtěla být v situaci pana senátora Čuby, který 2,5 roku pobíral plné náhrady a nebyl tam ani jednou. Takže se paní Zuzana Baudyšová toho mandátu vzdala a budou tam někdy do dubna, by tam měly být doplňující volby na Praze 9. Tak, no, kdyby pan Baudyš se chtěl podívat do hvězd a řekl nám, co přinesou eurovolby, určitě by udělal takovou velkou díru do publicistiky a do veřejných médií. A teď si představte, pane poslanče, že jsem se ho na tohle to ptal a on řekl, že záměrně tyto horoskopy nedělá. Že to dělal ze začátku a že už to teďka záměrně nedělá. Takže jsem se nedověděl, co říkají hvězdy, ale za to jsem se zeptal. On říkal, že hvězdy říkají, že rok 2019 přinese velké změny. A já jsem se ho ptal k pozitivnímu nebo k negativnímu. On říkal převažující obou, jak negativní, tak pozitivní, ale převažující by měly být pozitivní. Tak já jsem si to vyložil tak, že ta převažující pozitivní záležitost roku 2019 by byl úspěch vlasteneckých stran v eurovolbách a narušení té hegemonie zrádných vůdců Evropské unie, která chce zničit Evropu. Tak jsem si to vysvětlil. Možná blbě. To by byl ideální stav, samozřejmě. Tak co říká?